Chtěl bych vás poprosit o malou laskavost. Velmi se snažím dosáhnout hranice 1000 odběratelů a znamenalo by to pro mě opravdu hodně. Pokud se vám video líbilo, prosím klikněte na tlačítko odběr. Je to jen jedno malé kliknutí, ale pro mě je to obrovská motivace pokračovat dál a točit další videa. Moc vám za to děkuji. Ruce se mi třásly a bedna v náručí byla jediným důvodem, proč to nikdo nemohl poznat. Stál jsem ve 3. řadě na recepci v Ženevě. Pot mi stékal po zádech. Zatímco nejpovolanější bytost na planetě pomalu procházela kolem zástupu těch nejlepších vojáků, jaké kdy země vyprodukovala. Jmenovala se Salier Vasekaj, dědička trůnu Krymu, a dorazila na orbitu před 6 měsíci s lodí o velikosti malého města a s očima, které jakoby viděly skrz kůži a kosti. Bylo mi 19. Byl jsem vojín. Neměl jsem tam co dělat až na to, že můj velící důstojník to ráno dostal horečku a někdo musel odnést překladové vybavení. Nikdo nečekal, že bych byl důležitý. Ani já sám jsem nečekal, že bych byl důležitý. Princezna se zastavila před generálem Okonkvem, vysokým mužem s 4 desetiletími velení za sebou a hrudí plnou medailí, které se leskly při každém jeho nádechu. Dlouze si ho prohlížela, hlavu mírně nakloněnou, a pak bez jediného slova pokračovala dál. Zastavila se před Priu, olympijskou vítězkou, jejíž reflexy byly známé na 3 kontinentech. Nic, jen mrknutí jejich tmavě fialových očí. A zase pokračovala. Došla k plukovníkovi na konci řady, tichému muži. Jehož složku jsem jen jednou zahlédl a nikdy na ní nezapomněl. Stála před ním skoro celou minutu. V hale to tak zhoustlo, že jsem slyšel vlastní puls v uších. Pak, bez vysvětlení, přešla i kolem něj. Vzpomněl jsem si, jak jsem si v závěru své vyčerpané mysli říkal, že něco hledá a že to nikdo z těchto pozoruhodných lidí nemá. Pak došla ke mně. Neudělal jsem nic, abych si zasloužil její pozornost. Držela jsem bednu, která byla na mé ruce příliš těžká, a byla jsem si dost jistá, že jsem zapáchala nervovým potem a špatnou kávou. Ale ona se zastavila přede mnou. Jako když se někdo zastaví před dveřmi, které hledal celý život, a celá hala stichla. Ty, řekla. Její překladové zařízení přeložilo slovo do pečlivé, ploché angličtiny. Jaká je tvoje hodnost? Vojín, řekl jsem, a hlas se mi v půlce slova zlomil, jako bych byl zase 13letý. Někde za mnou jsem zaslechl, jak někdo zamumlal něco, co znělo jako modlitba za mou kariéru. Tvé záznamy? Co jsi dokázal? Nic zvláštního, řekl jsem. Jsem tu 8 měsíců. Nikdy jsem nebyl nikde důležitém. Dnes jen nosím vybavení. Čekal jsem, že bude zklamaná a odejde jako s ostatními. Místo toho se něco v jejich ramenou uvolnilo, jako by zadržovala dech velmi dlouho a konečně jí bylo dovoleno ho vypustit. Dobře, řekla. To byl ten okamžik, kdy mi přestal dávat smysl život. Diplomatický personál nevěděl, co si počít s princeznou, která žádala soukromou schůzku s netrénovaným teenagerem. Konaly se schůzky o schůzce. Byli povoláni 3 samostatní překladatelé, jen aby se zajistilo, že nic nebude špatně pochopeno. Nakonec jsem byl o 2 dny později převezen na její loď. Stále jsem si nebyl úplně jistý, jestli dostanu medaili nebo budu tiše odstraněn z planety. Loď se jmenovala Ort's Crown a procházet jejími chodbami bylo jako procházet uvnitř něčeho živého. Stěny slabě pulzovaly modrým světlem. Vzduch voněl jako déšť na kameni. Sailor mě přivítala v zahradě poblíž středu lodi, plné rostlin, které sami zářily, nepotřebovaly žádné slunce. Musíte se divit, proč jsem si vybrala vás, řekla, než jsem si vůbec našel místo, kde bych mohl stát s respektem. To je jeden způsob, jak to říct, řekl jsem. Každý v té hale byl chytřejší než já, silnější než já, více vyznamenaný než já. Nic jsem nedokázal. Přesně o to jde, řekla. V mé domovině je válečník formován od okamžiku, kdy začne chodit. Než se voják Krivena postaví do formální síně, už zažil situace, které by většinu bytostí zlomily. To mění způsob, jakým se člověk pohybuje, jak dýchá. Je v něm zvláštní klid, který se usadí v někom, kdo se opakovaně díval do tváře skutečnému nebezpečí
a přežil ho, dokud se samotný strach nestal známým hostem. Ten klid umím číst, jako čtete tvář, a každý v té hale ho měl. Každý jeden, řekla, váš generál ho má. Vaše šampionka ho má, pohřbený pod disciplínou a tréninkem. Váš plukovník ho nosí jako druhou uniformu, vrstvenou tak hluboko, že pochybuji, že si ho už ani všímá. Není to chyba. Je to prostě známá věc. Dvůr mého otce je plný známých věcí. Každé spojenectví, které jsme vybudovali napříč stovkami světů, bylo postaveno stejným způsobem. Síla rozpoznávající sílu. Jedna zocelená duše pozdravující druhou. Necestovala jsem přes hvězdy, abych našla další zrcadlo toho, co už mám doma. Ještě jsem to nechápal, ale poslouchal jsem. Ty, pokračovala, si stál v té hale a třásl se. Potil, držel něco, co si zjevně nebyl trénován nést, obklopen lidmi, kteří tě mohli bez námahy zlomit. A neutekl si. Nepředstíral si, že jsi někdo jiný. Prostě si tam stál upřímně, protože někdo potřeboval odnést vybavení a ty si byl ten, kdo byl k dispozici. To není slabost. To je druh odvahy, který náš svět přestal produkovat před staletími, protože jsme ho vycvičili z každého dítěte, než dosáhlo 10 let. Chtěl jsem namítnout, že jsem byl prostě příliš vyděšený, abych se pohnul, ale něco na způsobu, jakým to řekla, mě přimělo zaváhat. Možná to bylo totéž, jen viděné z různých úhlů. Vaše druhy už mají vojáky, kteří by mohli stát vedle našich nejlepších válečníků, řekla. To mě nepřekvapuje. Co mě překvapuje, je, že vaši obyčejní lidé, vaši nejméně pozoruhodní občané, stále pod vším nosí tuto stejnou čestnost. Pokud vaše spodní příčka vypadá takhle, už se nemusím ptát, jak vypadá vaše nejlepší. Musím se ptát, v co se všichni stanete. Jakmile dostanete skutečný důvod k povstání, to měl být konec. Podivná lichotivá řeč od mimozemské princezny, následovaná tichým návratem do mého obyčejného života, skládání beden a čištění vybavení. Místo toho, o 3 týdny později, začaly skutečné problémy. Signál prošel hlubokými spojovacími stanicemi na okraji naší sluneční soustavy. Zkreslený a opakující se. Ten druh přenosu, kvůli kterému všichni technici na Orcs Crown najednou stichli. Pocházel z Kriveny, vyslaný z výzkumné stanice poblíž vnějšího okraje jejich impéria, místa zvaného Tessa Hollow. Zpráva byla krátká. Uváděla, že se něco pokazilo s experimentálním zadržovacím polem a že automatizovaná obrana zařízení zapečetila všechny východy, než mohl kdokoliv uniknout. Sailor obdržela zprávu, stojící naprosto klidně, s tím stejným klidem, který mi popsala před týdny, konečně viditelným na její tváři. Můj mladší bratranec je tam umístěn, řekla spolu se 40 výzkumníky a bezpečnostním týmem. Zařízení testuje novou formu přenosu energie na dlouhé vzdálenosti. Pokud se zadržovací pole zcela zhroutí, poškodí to nejen stanici. Destabilizuje to celou soustavu kolem ní. Nemůže ho vaše flotila prostě vyzvednout? Zeptal jsem se. Automatizovaná obrana zařízení byla navržena tak, aby zabránila vniknutí zvenčí během selhání zadržení v případě, že by pole vytvořilo něco dostatečně nebezpečného k rozšíření. Jakákoliv velká loď, přibližující se příliš rychle spustí plné uzamčení, trvale zapečetí interiér, aby ochránila všechny venku. Jediná cesta dovnitř je přes servisní chodbu, dostatečně malou, aby se vyhnula detekci, s použitím jediné neozbrojené raketoplánu. Podívala se na mě a s klesajícím pocitem jsem pochopil, proč mi před týdny tak pečlivě vyprávěla příběh z recepce. Potřebuji někoho, koho systémy zařízení nebudou rozpoznávat jako hrozbu, řekla. Jedinou přítomnost, dostatečně klidnou, aby nespustila automatizovanou obranu, dostatečně stabilní, aby vedla mého bratrance a ostatní přes chodbu, než se pole zcela zhroutí. Každý z mých vlastních vojáků nese podpis trénovaného válečníka. Systém tento podpis přečte a dveře trvale zapečetí. Potřebuji někoho neozbrojeného, někoho čestného, někoho, koho stroje přečtou jako neškodného. Popisujete netrénovaného 19letého kluka, řekl jsem. Popisuji přesně toho, koho jsem si vybral v té hale, řekla.
Chtěla bych říct, že jsem souhlasila okamžitě z čisté odvahy, ale pravda je blíže tomuto. Přemýšlel jsem o výzkumnících uvězněných na té stanici, o 40 lidech, kteří se to ráno probudili s očekáváním obyčejné směny, a myslel jsem na to, jak snadno bych to mohl být já v jakýkoliv obyčejný den, čekající, až někdo jiný přijde ke dveřím. Řekni mi, co mám dělat, řekl jsem. Jízda raketoplánem k Tessa Hollow trvala 11 hodin a po většinu té doby jsem tiše seděl a memoroval si rozložení servisní chodby na malém displeji, zatímco Salier mluvila soukromým kanálem se svým bratrancem, mladou ženou jménem, jejíž hlas na nahrávce zněl překvapivě klidně pro někoho uvězněného na stanici se selhávajícím zadržovacím polem. Pole je zatím stabilní, hlásila Elira, její hlas tenký přes statiku, ale automatizované systémy začaly jednu sekci po druhé utěsňovat a selhání považují za šířící se infekci. Máme možná 6 hodin, než bude servisní chodba také zapečetěna spolu se vším ostatním. Musíte se dostat do sekce 4, než se to stane. Salier jí řekla, někdo tam jde, aby vás a ostatní odvedl. Úplně mu důvěřujte. Nebude vypadat tak, jak očekáváte. Dorazil jsem k vnějšímu plášti Tessa Hollow sám v raketoplánu zbaveném všech zbraní a veškerého vybavení armády Crivena, oblečený pouze v jednoduchém environmentálním obleku a nesoucí malý naváděcí maják. Vnější světla stanice blikala pomalými, nerovnoměrnými vzory. Vizuální signál, že se uvnitř něco velmi pokazilo. Servisní chodba byla sotva široká pro jednoho člověka. Dostatečně chladná, že mi dech v helmě mlžil při každém výdechu. Pohyboval jsem se pomalu, sledoval jsem malé senzorové kontrolky podél stěn, každá představovala část automatizovaného systému, který v reálném čase rozhodoval, zda jsem považován za nebezpečí, které je třeba zapečetit. Každé světlo zůstalo zelené. Dorazil jsem k první vnitřní kontrole a našel tam LRA se 3 dalšími výzkumníky. Všichni bledí. Všichni mě sledovali směsí naděje a zmatení. Zjevně očekávali někoho vyššího, někoho ozbrojeného, někoho, kdo vypadá, že záchrana má vypadat. Ty jsi ten, koho poslal můj bratranec, zeptala se. Vím, že nevypadám moc, řekl jsem. Ale jsem to, co máte. Jdeme. Prošli jsme přes další 3 zapečetěné sekce. Každé dveře reagovaly na mou přítomnost stejným klidným zeleným světlem. Každé se za námi trvale zavřelo, jakmile jsme prošli. Někde za těmi dveřmi měli jiní výzkumníci méně štěstí a já jsem se velmi snažil nemyslet na zvuky vzdálených alarmů, které utichaly, jak se stanice kolem nás stále více uzavírala. Poslední úsek před sekcí 4 vedl přímo podél zadržovací komory samotné, dlouhé okno stvrzeného skla, skrz které jsem viděl selhávající pole, vířící sloup modrého a bílého světla, pulzující rychleji, než by mělo, vrhající podivné stíny na stěny chodby. Pole se destabilizuje rychleji, než modely předpovídali, řekla Ilia a třesoucími se prsty kontrolovala ruční displej. Pokud se zhroutí, než se dostaneme do raketoplánové šachty, uvolnění se rozšíří do všech otevřených chodeb na této straně stanice. Kolik času? 15 minut, možná méně. Raketoplánová šachta byla stále 4 sekce daleko a automatizovaný systém, cítící zrychlení selhání, začal dveře utěsňovat rychleji, než jsme se k nim stihli dostat. Viděl jsem, jak se 3 zelená světla změnila na oranžová, pak červená, jedno po druhém. Každé zavírající se dveře nám vzaly další možnou cestu vpřed. Existuje sekundární cesta, řekl jeden z výzkumníků. Mladý muž jménem Callum, který vypadal sotva starší než já, přes starou pozorovací palubu. Není to součást standardní únikové cesty, takže systém ji možná ještě nezavřel. Možná ještě ne. Je to naše nejlepší možnost, řekl. Utíkali jsme. Neorganizovaným, kontrolovaným pohybem cvičených vojáků, ale zoufalým, nerovnoměrným spěchem obyčejných lidí, kteří se snažili uniknout od počítávání. Nikdo z nás neviděl přímo. Pozorovací paluba se objevila přesně tam, kde jí Callum slíbil. Její dlouhá okna ukazovala vířící bouři zadržovacího pole, která se s každou uplynulou sekundou stávala jasnější a rychlejší.
Už dost blízko, abych cítil podivný bzučivý tlak na kůži. I přes oblek. Poslední dveře vedoucí do hangáru raketoplánu blikaly oranžově, když jsme se přiblížili. Senzorový systém zjevně sekundu po sekundě rozhodoval, zda je zavřít. Krok jsem udělal nejprve sám. Nechal jsem senzor číst jen mě, doufaje, že to, co tichý, nepozoruhodný signál, který si sci všiml v té recepci před týdny, stále platí teď, když na tom skutečně záleželo. Světlo zůstalo zelené. Jděte, řekl jsem. Mávaje ostatním, aby rychle prošli za mnou. Jeden po druhém prošli, dokud nezůstala jen Aira, ohlížející se na vířící světlo za námi s výrazem, který jsem okamžitě poznal, protože jsem ho nosil sám v té hale na zemi. Vzhled někoho, kdo je přesvědčen, že bude tím, kdo zůstane pozadu. Jděte, řekl jsem znovu. Jsem hned za vámi. Šla. Šel jsem za ní a dveře se sami zavřely v okamžiku, kdy moje noha překročila práh. Zlomek sekundy předtím, než se zadržovací pole za námi konečně úplně zhroutilo a poslalo zářivý záblesk světla přes zesílené sklo, které jsme právě opustili, rázová vlna otřásla stěnami hangáru raketoplánu, ale zavřené dveře vydržely a chodba za nimi, ta samá, kterou jsme právě proběhli, stmavla a stišila se. Do raketoplánu jsme se dostali sotva s minutou k dobru a odvedli ho od stanice právě ve chvíli, kdy se jeho vnější plášť rozzářil výstražnými majáky signalizujícími řízené vypuštění navržené k ochraně okolního systému před nejhorším selháním. 43 lidí se ten den dostalo z Thesa Hollow. Později jsem se dozvěděl, že 6 dalších v sekcích, které automatický systém zavřel, než se k nim kdokoliv dostal, se nedostalo. A váhu toho jsem nikdy úplně neodložil. Ani teď. Cielier mě osobně potkala, když se raketoplán vrátil na Arts Crown, stála naprosto nehybně stejným způsobem, jakým stála před měsíci v té recepci. Ačkoliv tentokrát v jejím výrazu nezůstalo žádné tajemství, jen něco tišího, něco, co vypadalo skoro jako úleva. Učinil si přesně to, co jsem doufala, řekla. A přesně to, co by nedokázal žádný z mých vlastních vojáků. Nic jsem neudělal zvláštního, řekl jsem. Jen jsem šel tam, kam mě dveře pustily. Přesně to je ten bod. Řekla, že cvičený bojovník by během několika minut spustil všechny zavřené dveře na té stanici. Přesvědčil by systém, aby považoval celou chodbu za hrozbu a zavřel by všechny zbývající východy za sebou. Prošel si jako ty sám. Nic víc, nic skrytého. A stroje si přečetli přesně to, co tam bylo. Nic víc, nic skrytého. To je vzácnější, než si myslíš. A dnes to zachránilo 43 životů. Smlouva mezi zemí a Krymským impériem byla formálně podepsána o 2 měsíce později. A historici vám řeknou, že byla postavena na pečlivých klauzulích o obchodních trasách, sdíleném území a vzájemné obraně. To je pravda, ale byla postavena také na jediném nepozoruhodném vojákovi, který kdysi stál v zadní řadě recepce s bednou příliš těžkou na jeho paže a kdo později prošel umírající stanicí, prostě tím, kým byl, upřímný a neozbrojený. Když se všichni ostatní kolem něj už dávno naučili skrývat. Nakonec jsem se stal plukovníkem. Roky potom dni. A získal jsem si veškerý klid, cvičenou vyrovnanost, kterou lidé nyní čtou na mé tváři, když vstoupím do místnosti. Ale některé noci, když je loď tichá a hvězdy venku vypadají přesně tak, jak vypadaly z okna prvního raketoplánu, stále myslím na verzi sebe sama, která stála roztřesená v té hale, nedokončená a vyděšená. A pamatuji si, že to byla ta verze, ne ta, která přišla později, kterou si princezna kdysi vybrala před každým vojákem v místnosti. Děkuji vám, že jste vydrželi video až do konce. Opravdu si vážím každé sekundy, kterou jste mi věnovali. Právě teď jsme na cestě k našemu prvnímu velkému milníku. 1-0 z odběratelů. Pokud vás mé příběhy alespoň trochu oslovily nebo se dotkly vašeho srdce, budu nesmírně vděčný, když mě podpoříte odběrem. Každý nový odběratel je pro mě velkou motivací pokračovat v psaní a přinášet vám další zajímavé a smysluplné příběhy. Přeji vám krásný zbytek dne a těším se na vás u dalšího videa. Uvidíme se brzy.